Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu se podíváme opět na stroj T95E6, a to konkrétně na již avizovaný a slibovaný komentovaný replay z Castilie, což je pro tento stroj opravdu velmi kvalitní mapa, obzvláště pokud nedostáváte úplně bídu od TDček, protože díky depresi a docela slušnému dělu budete schopen docela nasekat paseku, jako jsem převedl v této bitvě. Je to teda docela v pěkný matchmakingu, nicméně úplně mi to nezjednodušují tři velký TDčka, který pravděpodobně budou zakempený a jinak zbývají čtyři desítky, tři devítky, takový klasický lepší matchmaking. A já se díky docela slušné pohyblivosti rozhodnu, jsem nahoru, jsem, jsem takhle nahoru, a uvidíme, co tady budu schopen vyvést. Tak, ne, můj tým v podstatě jede za mnou, celý, kromě Baťáka, který dělal kipovat Ačko, což udělal asi dobře. No a už jsem tady. A co tady budu dělat, no tak vidím tady Estovku, a protože Estovka není úplně, není úplně tam, který by se probíl snadno, tak ho začnu hítovat. Na co si musím dát pozor? A jinak všimněte si té E-stovky, Klučina bude velmi nesouhlasit s tím, že ho tady budou bytu hýtovat do věže, ale řekněte mi, co mám jako proti věži E-stovky udělat. Psal mi asi pak ještě půl hodiny do garáže o tom, jaký jsem noob a jak platím, i když tohle je kontributorský účet a tento tank mám zdarma, ale to je vedlejší. Uh, co tady musím dělat, když jsem na této pozici? Musím se dobře krýt za tímhle kamenem, protože všude tady na tom hřebenu můžou kempit TDčka, který mě můžou díky mým velmi slabým bokům dokonce hečkovat do boku a to by byl velmi velký problém. Uh, tak, tady to už začne fungovat, ty hýty konečně. No a klučina v Estovce začne být velmi za, za chvilinku triggered. Uh, tady jsem promeškal, nebo nevyšel mi reload na toho Aliena. No a podle toho, on, on, tady už, už právě přišel jeden pozdrav od zakempenýho TDčka. No a testovce se opravdu nelíbí, že jeho strašně silnou hevinu, tak mu začnu ukazovat, že vlastně není zase až tak silná. Tadyhle, tahle pozice je dobrá v tom, že vy jak máte velkou depresi, tak vám není úplně dobře vidět, platí to pro tu E-stovku a tu E-sedmičku. Uh, tak není úplně dobře vidět ta kopule, která je docela výkspotem. Takže právě toto byl hlavní klíč úspěchu, proč se mi povedla tato bitva. Uh, tahle rána šla špatně, já mám pocit, že šla dokonce i do boku té věže, což bylo se mnou špatně zamířen. No, tady, tahle, já jsem zkoušel pixel shot do toho, ale je na bohužel to nevyšlo. Uh, nevím, si jestli tady tu ránu napravím, ale já mám pocit, že ano. Tady vidíte opět přesnost a chování toho děla, že to je opravdu na dobré úrovni a jaký jsem zmínil v recenzi. Je to takový americký chieftain, kombinace E5 a chieftaina. T3 nám vypla s 5 za mnou, což mě nějak jako asi nevadí, ona tady nebyla nějak úplně spásná. E, nicméně jsme o tank míň a to není nikdy úplně dobře. Teď si spotli ty TDčka, Obě a hnedka dostávají na sekáno. Já jsem zkoušel, jestli na ně budu mít ránu, použil obě zajeli dříve, eee, teda ta T30 zajela dříve, než jsem, než jsem čekal, ale ta 268 zůstala stát, asi nevěděla o tom, že je spotit, anebo měla prostě tunnel vision po mně, protože teď mám pocit, že na mě míří a já jsem díky tomu hledal jednu ránu a druhá šla na blinda a nejsem si jistý, zda trefila či nikoliv. tady dostala krásně od Dead Stary, to znamená, že pro mě už pouze na dva hity, což je samozřejmě velká výhoda. No a tady ho prostě budu párat. Uh, myslím si, že příští ráno ta, ta, ta s umře uh, On nic single APčkem do věže a začne být extrémně slaný, klučina z Krakenu, nepletuli se. Jo jo uh, full gold noob, no tak. Je pravda, že 6 hitů jsem už vystřelil, ale není to furt tolik, vystřelil jsem jedno AP, 6 hitů, takže pořád se dá podle mě. Tady jsem chtěl píknout na to TD, což jsem taky udělal, bohužel ta 268 spadla dolů dřív, než jsem stihl cokoliv udělat. No a nyní už se rozjedu dolů, protože tady je ta je 7 a já nějak doufám, že si s ní poradím. Tady je bohužel špatná rána, příliš, příliš dolů do pásu, kde vlastně už nebyl, nebyl, hitbox a dal jsem mu teda jenom, vlastně, nebo hitbox tam byl, ale Nebyl tam, nebyl tam, prostor kam dá damage, uh, cinkl jsem tu jesemničku pak ještě do věže, on mě penetroval, nicméně tady mi přijede na pomoc VKKčko, uh, který uh, mu tady dá za extrémní roll 762, já se ho tady treknu a on už za, začne si všímat uh, toho VKčka, a proto já tady budu schopný si vyžrat ten kill. Tady druhý kill, 4000 damage a tady se přede mnou objeví vaše osmička, která mě právě mi právě myslela. Já nyní zkusím, no, chtěl jsem nyní zkusit ránu, bohužel té 95 mi řekla, že takhle teda ne. A jo, s tady už jede, že, že, že jako, no. O tom se nebudeme radši ani bavit. No a znamení tady vidíme ještě plnou té 95 a osmičku, která teď dostala od toho VKK za 800. Je to VKK, dal skoro 16 damage na dvě rány, což je fakt velký štěstí. No a díky tomu, že T95 má slabý boky a já mám dobrou depresi a slušnou pene, tak ho tady budu schopný rozpárat takhle do boku. tady mu pošlu, myslím, nepletli se ještě jednu ránu, protože ho někdo ze spojenců treknul. A mám takový pocit, že tyhle ty dvě rány uh, mu pošlu už jenom já a budou to obě do uh, dokopu. A tohle bylo dokonce AP, myslím si, že i to, že i ta druhá rána bude APčková, ale nechci mystifikovat. Ne, tak to byl hít, to byl hít a padl mi vykřičník, to znamená, že jsem měl štěstí. Takže 5600 damage a ještě tady vidím to na jednu ránu do IS4, dávám ránu do IS4 na a zkouším ji zramovat za těch 15, ať mám 6k damage. Bohužel se mi to nedaří. Estovka tady chce, abych byl reportovaný. Ale já si z této bitvy odnáším dobrý pocit, málo kreditů, eh, 1060 na Cincano a 5985 damage Emendo a High calibra. Takže myslím si, že tohle byla fakt pěkná bitva. Ukázka celkově to stroje, eh, jak jsem to už tady umíval pořád okola. Pohyblivost, slušná průbojnost, dobrý dílo, o deprese, a jsem tam i pancíř. 15, 32 base expo je opravdu hodně, 160 spotting damage, mám tady nějaký rány jsem neproměnil, ale není to nic, nic úplně tragického. No, nepřátelská stovka neměla úplně nej, nej, nejlepší hru. Nicméně měl 18 spotting damage, to, což bylo do mě a do té s ky Takže to nebylo úplně špatné Tak, výdělky, tohle to je všechno s boostrama, protože um, ale to je s boostrama, protože tento stroj nemá žádný zvýšený koeficient, je, je to jako každá klasická desítka, to znamená, že žádný výdělky jako čísty na s tím rozhodně nečekejte. Tak jo, takže to by byla tato krásná 6000 bitva s tímto strojem, a já už vás jenom odkážu na recenzi a replay T22 a na recenzi tohoto stroje a s největší pravděpodobností během celého tohoto vánočního eventu můžete ještě čekat recenzi na M60, protože to je poslední desítkový prémiák nebo poslední nějaká zásnější desítka, na kterou ještě nemám recenzi. Na Chieftaina 121B -čko, i tyto dva stroje již recenzi mám, to znamená, že by bylo fajn, Natočit ještě na M60 Recenzi už jenom z toho důvodu Že bude již druhým rokem Podobně jako minulý rok Bude koupitelná v aukci Za pravděpodobně neskutečné množství goldů Nebo flíček a peněz Takže Bude docela potřeba Si myslím potom udělat tu recenzi Každopádně na to máme ještě čas Tak jo já vám moc krát děkuji, že jste shledli toto video, pokud se vám líbilo, rozhodně ho můžete ohnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby a taky nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu svůj livestream. Tak jo, já jsem Xero, moc děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.